jsi to snímat takhle, kdyby se na to. Jsi to lepší obraz, jak byl auto. Cítíš, jo? Jo. Ty je fakt chvíli, Josef. No, ale to jsou krásné katakomby. Jo. Ty fakt zmizel. No, měl to katakomby. Dělečka. Většina ty vytvoření, chceme nějak. Těsně pod zemí. Těsná na to. Jo, stroj. To je možná, no. To jsou prostory, co? You can see it's an open water. Je tam velká místnost, otevřená voda. Three level. A má tři úrovně. And we swim down here. It's a step house. Tady je left side. Dolů spadneme, doleva. We swim down and we will turn left to the všechno je zadu.